Dobrý den, zdravím vás z těchto nádherných prostor Pražského obecního domu. A vězte nebo ne, i letos se tu uskuteční československý ples. Byť možná v neobvyklém datu, bude to 1. května a bude to ples jako majáles. Těšit se můžete nejenom na moji krásnou slovenskou kolegyni Moniku Hilmerovou, ale i na moji maličkost a na takové hvězdy, jako je Beata Dubasová, Katarína Knechtová, Daša. No a z pánů tam máme třeba Jiřího Korna, Honzu Smikmátora, anebo za kapelu rozhlasový Big Band Gustava Bromano. Prostě je se na co těšit. Tak já myslím, že si můžete chystat šaty. V květnu se vidíme.